lidi, dneska jsme u dalšího videa, dneska jsme tady jenom s Adamusem, protože Guide je někde v hajzlu. No, takže Guide je tu s náma. Čest. Ty debile, máme jenom půl srdíčka. Nechte se na pokoj, jedeme. Teď! Ty děkuji, já mám srdíčka. Jsem šel po schodech a on je jenom mrtvej. Tak co, půjdeme zase na smaragdy? No, já do toho udělat ten byt už. ale tento díl bych šel spíš na dřevo, na ten náš dům. Počkej, já už mám hodně dřeva. Jo no, já si dám skruku a jdeme sekat dřevo a v tomhletom díle se asi přestěhujeme někam jinam. Že? Tak No, tak nějak. určitě, bo určitě nechcete, aby jsme bydleli v také díře. Kdo by chtěl bydlet v díře? Hej kluci, jak je ten Pedro, ne? Jak on mě taky to, víte, No, a kde jako nebudeme se opíčit po nějakých hospodárech. Aby zas někteří nepsali, že jsme kopírky a tak. Kopíráci, vyšpěju zase na to, že se straší kopíráci. Tak bychom mohli říct to. A já to nechápu. Někteří prostě řeknou, že kopírujou a něco si třeba udělají taky po hospodárech. Jo, ale nějak tě moc neslyším. Zkus to co je s tím tvým mikrofonem, moc tě neslyším. Hej kluci, no je tu jíl, jsem našel jíl. Dobré? Jo, dobré. Hej, jsem našel jíl. A že někteří prostě to říkají, že je někdo kopírka a tak, a sami kopírují od někoho něco. Jak včera chtěl natáčet ty, jak se jmenuješ? Já? Adamus, jak včera chtěl natáčet s tím Mikim, on se kopíroval od Menta pasti na blbečky. Že? On kopíruje, vole. Tak někteří jo, ale A včera byl normálně to, chtěl tady, hej, včera normálně, jak jsem hrál na tomhle serveru, byl nějaký hráč, který se chtěl připojit, a on se jmenoval Ment. Já vím. Myslíš, že to byl on? Man, ale on se nemenuje Man 40, on se jmenuje Man 94 nebo nějak tak. No tam bylo 90. 97. Tak No 97 tam byl. Ne, tam bylo 49. Man Ne. 49. Hele, tak já už mám nějaký to dřevo na stavění toho domku, tak A si mně jdeme se asi... líbí ten Mac Mike a Tomcat. Jo, to jsou nejv. Tak hej, ne, jak je cesta do Polska, taky Mike. Musel poslouchat toho Menta a taky Mike s tou hlavou. Kluci, tak já mám jíl, jsem našel jíl. Hej, pojďte se na mě, hoši. Pojďte se na mě. Musím do háje, proboha. A počkej, já jsem se našel. Pojďte se. Ježiši! Tady. To tady nechal Michal. Kdyby něco, to je náš kamoš, jo. To je po Michalovi. Rozbít honem. Možná taky bude natáčet, jo. Není to jisté, pokud Hlavu, jako já chci budou- hlavu, já chci hlavu, já chci hlavu. taky to bude tak, nebudeme nikoho nutit do Hlava. toho natáčení. Já chci Tak- hlavu, dej mi Jsem hlavu, váš prosím. Witterboss. Dej mi jednu hlavu. Ne, Witterboss jenom jeden, ovečka. Ale tak já mám dřevo, můžeme už se jít někam přestěhovat. Tak počkejte, kde jsi Adam? Moc. Hej, uva, No, ty jsi inteligent, teďka nemáme žádné věci. jak to? A zase všechno struhli? Počkejte. Na chvíli to vypneme, musíme tam vyřešit tenhle problém. Vypni to. Jo, proč? Tak, jsme se dostali do baráku, jenom já. A já poberu to železo a ty krámy. Jídlo si nechám já to vytěžiju. Jo, Jídlo, smaragdy, a nic. železo. Jaké bedně máme, myslím si ještě jídlo. Co? Jo, že ani jeden jídlo nebyl? To byla ani jedna cíla není. Já je mám. Aha, ty jsi tam dal všechny jíly? Hej, jsem žádný neměl. Jíl. Hej, Ne. tam je hodně jílu úplně. Tady. Tak, super. Koukněte se na mě. Kde jste? Já jsem nádherný. Uka, haha.
Ka. Pojď do baráku. Tam baráku. Ty vole! Uhoj. No, taky si něco udělej, tady máš ten. Já už mám železo, ty vole. Hned to. Jak se jenom boty ještě. Tak, Gejdy, chceš udělat armor? Železný. Každý musí mít aspoň armor. Armor. Gejdy? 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 Tak jsme chvilku bez něho, no. Já mu to zatím udělám. Čekej, on to položil. Počkej, máš. Já to mám. Tak mám i pro něho brnko. Zatím Renemu za to. Na chvíli vypnul Skype. Je online, ale nějak asi odešel. Takže musíme čekat, takže jsme to zatím jenom my dva. Jdu vytěžit ten heal, jo? Jo. Skoro, že z toho nepadají expy. Počkejte. Co je? Já natáčím. Víš co? Přestaň mě se nebo to vypneš. Tak, jsem zpátky. Tak co? Máš něco? Já tady těžím heal, ne? Jsi tu René? Už jsi tu René? Nečekej. Že ne, já se na něho portnu. Počkej, vzal jsi všechno? Doma? Úplně ne. Ne, bychom si všechno. Tak nějaký ty voloviny tam klíšek nechat můžeme. A díl ne, my budeme podívat ten díl. Když tak uděláme ten blok, nebo tu cílu, uděláme cílový blok, nebo jak to říká. Podívám se do truhly. Tam už nic není. A co tady bylo? Čekej. Chyť to, ber to. Já vezmu ty postele. No. Já vezmu bedny. To vidím, že jsi vzal. Krumpáč tady byl. A vzal jsem. Tak my se jdem přestěhovat, no. Počkej, jo. Kde bude místo? Tady. Počkej. To pojď za mnou, já už možná vím kde. Mám nějaký jídlo? Počkej, se potkl na Gaidyho. Jo. Aha, on musel takový to ukončit. Takže, jak víme, tak on musel takový ukončit. No. Ahoj, kravičko, přišla. Kravičko, ovečko. Ocelot. Ježiš, ale oceloti jsou úplně blbý. Chtěl jsem udělat si kočku. Jestli mi dala ryby, víš kolik? Kolik? 300 ryb. Maximálně jako 9, normálně. Myslím, určitě. Jo, určitě, ale ty jsou nenažran. Ty vole, tady někdo porodil kuřátka malý. Yeah. Tady slepice porodila malý kuřátka. Normálně. Kačenky. Kde je kuřátko? A shit, já jsem se zasek. Vidíš to? Jak jdou za ňou? Vidíš to? Čekej, já jsem se zasek. Čím na to? Čekej. Kachní rodinka. Kde je, tyjo? Teďka kachní rodinka. Jídlo. Haum. Už jsem tu, jo, takže... Jo, dobré, René, jsi zpátky, jo, takže Ty dobré. vole, ty jsi mě praštil. Sorry, my tady zabijíme kačenky. Ty vole, tamhle další armáda kačenek, za mnou Adamusy. Ale těch z malých nic nespadne. Máte všechny věci z toho? Jo, vzali jsme. Vole, čím na tu kačenky. Já vím, že to jsou slepice, já jim říkám kačenky, protože jsou jak kačeny. Jídlo. Taky malikatý. Umí plavat? Já myslím, že umí lítat taky. Kuřátka taky, vole, tady. Tak tady do mě zopuje. Kuře. Nechte mě, oni mě tady kuřata obklíčí. Sorry, Gary. Hej, divný je, že tady není ani jedna příšera, jako... Jo, no, to je... Tam je enchant! Čekej. Vole, tam je enchant. Kde? Tamhle. Jo, už ho vidím. Čekej, já ho vytěžím, vole. Jo, já vemu ty knihovny. Hej, tam je diamanty.
ukáž. Tamhle! Tamhle! Hej jo, diamantový bloky. Ale Vole, to jdem. budeme mít tam někdy jindy. To vytěžíme potom, ale teď musíme tenhle enchant. Vem ho, já beru já rozbiju ty knihovny na knihy. Vlastně je mám plný inventář, ne? Vemte si kuře. Já tady teďka Vytěžíte? pobudeme knihovny. Hej, má někdo železný kruh? Já? Hoď mi. Ne, můj. Já jdu podívat se na ty diamanty. Víte, že jsem tu nebyl, musel jsem. Máš plný inventář. Musel jsem si... Počkej, na tady, když si máš prázdný inventář, na jíl, tady vem, aspoň. Jo, a Gage, mám pro tebe armor. Hej, to se dá rozbít, berem. Máte 2 krumpáče? Já beru už diamanty. Já mám jenom jeden. To bude rychlý, no, když už tady hledám. Já už tady mám diamantový blok. Hej, ale nebudeme to dělat jako takhle, vezmeme jenom pár. Já bych si udělal tady barák. Tak ne, tak já ty diabloky vrátím zpátky. No jo, protože pokud jako to by bylo nefér, No. že jo. Najdeme diamanty a hned to Hej. To by bylo jako nefér. Ale jeden si vezmu. Já taky, aspoň jeden. Radši ke mně nechoďte. Jo, tady je, vole, ta obří Ty, Počkej, tam je ten hrad, který jsem stavěl. tam je ten náš hrad, který zavalil lávou. Au, já umírám na hlad. Hej kluci, tam je ten enchant nějaký. Hej, tam jsem byl. Hej, kde postavíme dům? Já nevím tady, že to zastraná kopule, co nám udělal ten Mickey. No, za to jsem mu chtěl dát ban, jsem mu za to dal ban. Potom zase pardon, protože jsem ti dal ban. Tamhle někde. Jo, to se zase ví. Mama, Tě nevidím ban. Gajdy, já ti dám armor. Pojď ke mně, já ti dám armor. Kdo chce hlavu vítra? Já? Tu je železo. Tady je vítr, zabijte ho, hop, hop, ňom. Sorry. Tu je železo. Kde? Želejzo. Tě na to sadu. Fuck. No. Co kdybychom si postavili barák na džunglovém tom? Mohli, no. No ale tam jako džungli, jako úplně hodně málo. Ale to už je taky, to už má docela dost exploru. A Čekejte, tak to tady rozbije. udělali, jakoby, Kluci, tady je nějaká díra, pojďte. Ej, pojďte za mnou. Já jsem tady našel dobré zatím místečko. Hej, vy jste sami, je to úplně celé železné. stavili barák v té kouli. Hej, vemte za tu dobu jídlo nějaké, zabijete je. Hej, já bych udělal ten barák v té kouli, máme aspoň obranu. Jo, a jako tam je více místa v poušti hlavně. Už jak jo, tak pojďte tudy. Tady někde by Ty jo, hej, tady by byl dobrý dům někde. Někde uprostřed by měl být náš ten hrad. Jo no, ale jestli tady furt je, byla ta nová mapa, aby jsme postavili znova, byl zavalený tou lávou. No, vlastně jenom trochu nová. Adam, Co ne? Náš hrad ty mi žrádlo, prys. a další kopule. Počkej, podívejte se tam, jestli tam není láva. Protože když je nová mapa, tak nevím, jestli by byla láva. Jestli tam nebude láva, tak se tam odstěhujeme. A Já hledám ten most. Kde je ten most? Tady. Jo, je to od lávy. Je tam láva, že? Jo, uvnitř. Takže nic, no, takže do hradu se nedostaneme. Tak se dívejte, jo. A A tady ještě ten starý dungeon. Tu bys, no, škoda. Ale to, mně se zdá, že to není zase tak jako, mně se zdá, že to je jakoby taká velká zeď. Ale jo, aspoň máme ochranu, ta kopule nás třeba ochrání. Hele, tady můžeme dělat barák, tady. tady bychom mohli udělat, tady do místa. No, Jenom ty kaktusy. z kaktusu si uděláme obranu. Berte kaktusy. Jakože, víš, jak máme před hradem tu lávu, tak něco, akorát, že to uděláme z kaktusu. Dobrý nápad, ne? Hej, já už tady vyznačím ten byt. Jo, ti pomůžu. Dejte tu please, ty bedny, Jo, kdyby se něco stalo na hezkého. Myslím, že, hej, ty máš ty bedny, že? máme Ale 2. Já si udělám ty diamanty. Tak máme, Ok, jdeme. máme 14 diamantů. Já sem jdu přines trochu Hej, počkej, už jí z mého přece.
Kde jsou ty Já diamanty? jsem- Oni tam. Já jsou tam. jsem si trochu hlíny, aby jsme si tu mohli, když tak udělat saplingy. No, to. A Mhm. vezmu i pár kaktusů cestou. Postavíte Větra. Cestou. Styky, nějaký ty zasraný. Emeraldy hlavně. Já jdu dělat tu obranu z těch kaktusů. Já ti ještě pak pár přinesu. Jo? Je do takového večka. A jo, hej, jsou ty záplené stvory, vidím creepera. Tak ho hlavně neveď sem jako. Pavouk! Hele, budeme potřebovat pavouky na tok. Jak se to jmenuje? Jdeme je zabít, pokud z nich spadne to. String Ej, a zombík. já vám řeknu jednu vychytávku, co už určitě víte. Moc mi vole. Užíváte. Jo? Docela- Hej, Ty Mati sekero. Jo. ej, já vám řeknu jednu dobrou věc na těžení. Creeper, když bouchne, tak vám vezme i bloky. Ale že jo, ale on neprobourá železný bloky. No Jo, ale to bourá. Ne, Jo. to vajter vlastně. Jen Whitetron to neprobourá. Jenom třeba jeden blok z 30 probourá ze železný. Vajter úplně zničí hodně. ale Tak, skeleton. se zdá, že tu je aspoň jediný, že kolem nás jsou nestvůry. Já Ne, vím. nevyceka toho creepera, ty dementé. Já? Jo, ne, ty ne. Gejdy semka přivedl toho creepera. Sorry. Ne, Ty vole, máme tu díru, já to zadělám. máš. takhle ty kaktusy budou. To O, máš kaktusy. A za ně Já bych jsem- mohl... A předtím jsem bychom mohli dát třeba lávu. Já jsem vysadím trochu hlínu a zasadím tam saplingy. Tak. Hej, Au. máte ještě 3 hlíny, někdo? Já nemám. Potřebuji Eh, pomoc. Máte a- lopatu někdo? Nemám. Já vím, co bychom mohli udělat, jako zas bychom mohli tu menší, Ne, to máš jednou, kašlem na to budeme dělat někdy. jsme si mohli vzít game mody a nějak to zkrášlit, že bychom třeba tam dali vodu. Ale ne, vám by to určitě vadilo. Jim by to vadilo, to je jasný. Oni by tam dávali dislike, palec dolů. Zase palec dolů. Zase. Napište Gajdy mu, že je blbej. Že... A napište mi, že jsem znovu cigán. Já jsem cigán. Kaktusy budu potřebovat, kaktus. Já tam, počkej, rostnou na polstí saplingy. No. Kaktus. Jo, můžou. Když tam mají hlínu, tak jo. Já jsem dělám takhle tu a na saplingy. Saplingy, Hej, my nemáme úplně hodně železa. Železa, dřeva. Já tady teďka beru kaktusy. Vitr! Kde vole? Kdo udělal vitra? Ty jsi udělal vitra? Já bych ho asi udělal. Počkej, kdo tu udělal vitra? Už není. Co to Jo, je za, vlastně to, jak jsme hráli to. co to je za bůh? Co? Že nahoře se objevily jakože životy toho vitra. Uká? Mně se tam objevily životy vitra, jakože nahoře. Jo, to se ti někdy stane. Posraný vitr. Hej, já se netěším, až s ním budem bojovat. To jak jeden, to jak chcípnem jakože 3, my všichni jsme v háji, budeme tam muset dojít. Stačí, aby aspoň jeden přežil a můžeme se na ně jakože portnout. No, ale podle toho, kolik nás bude lidí, že? Jestli bude s námi, že to... Ještě Michal by s náma mohl být. Jo, a Daxa. Proti Vítrovi bychom mohli jít aspoň tak 5. No. No, nás bude 5, podle toho, jestli přijdou. Však jo. Hej, ale na Draka Endu, to by poslal aspoň. Na to stačí diamantový meče a ty enchantovaný luky a je v pohodě ten drak. No. Hej, došlo dřevo. To šíp taky. Hej, došlo obyčejný Dobrý, kaktusová blokáda je Kluci, zprovozněna. došlo dřevo obyčejný. Já mám ještě junglový. Ale já potřebuji to obyčejný. Nemám. Kde budou dveře? Já tady udám dveře. A tak. Tady A teď nemáme to. Taky mám.
kaktusy u dveří musí být velký. Hej, taky mám, ale počkej. Hej, taky ho mám, jako by bose. Že taky toho větra, že? Ale má ubráno. Jau, To je dobrý, tak Když je to kaktusová obyčejný blokáda. dřevo, jo. to fakt. Kaktusová blokáda. Kaktusová blokáda, vole. Ej, co asi jsem dělal dozadu? Na co jsem tam asi dělal ty saplingy? Tam vzadu máš to. Já už dělám dveře. Já jdu těžit dřevo. Tak, A tak, tak. slyší tam je? Jo, jdi na dřevo. Na. I s barakem, jo, máme dřevo, když tak, tam běž. Pičo, já mám spadl do kaktusu. Pomoc. Ke mně Počkej, nemus prostě. Jo. Dislike. Ale to je dobrý, ty kaktusy, a i před těma dveřma jsou větší. Čus, bracho! Fakt, co to bylo? Nevím. Guide asi něco. Ne, já ne. Petr. Voli Adamus. Jo, Adamus, no. Tak jo, Hej, víš, že tam máme bažiny? kde? Tam jsou bažiny. Právě tam budou ty houby. A koukej na ty dveře, to je dobrý, že to tam takový jakože větší. Já bych přesto ještě dal lávu nebo vodu. To by taky bylo krutý. To bude tak... Sorry, jestli jste to slyšeli, tak to byl můj brácha. To jsem si říkal. Hej, šéf! Ne, on se to, co dělá brácha, já jsem to vypla a já se s ním. Tak já to taky vypil. Hej, našel jsem krávy, mám 4 kůže. Na co? Hej, já si nějak budu... Dobré. Já nějak zkusím jít do toho hradu. Pozor! Vetřelec, poplach. Vetřelec, poplach. Já můj pán. Vetřelec, pak přijde Audi a jsme v háji. Ne, nedávej mu bany, napiš kick, natačíme, prosím nechoď. Hej, já jsem v hradu. Ty jsi uvnitř? Ne, dostávám se dovnitř. A nedostal. Jo, jsem skoro vevnitř. Já už jsem takový plošině. Kde tak na mě někdo portněte. Ha, jedna. Kick, natáčíme. Počkej, kdo je jedna? No nevím, já to nejsem, vole. Já jsem jen haha. On se jak už je pryč. Ej, já potřebuji pomoct, pojďte sem někdo. Až já si dělám peši. Zase přišel. Ne, to je zase ten samej. Tak jo. Tak On pojďte se sem, nemůže registrovat rychle úplně. rychle. Potřebuji pomoc. Ne, my budeme mít teda jídla, já jsem našel úplně prasetí hnízdo. Hej, ale já fakt potřebuju to pomoc, já jsem tady já se nedostanu pryč. Já se podně na Gaidyho. Jo. A já jdu nahoru, takže jako. Ahoj, Gajdy. Hele, mám vzít ty mostouny. Jo, vem něco. Třeba Mně se líbilo víc než cobblestone. koubl. Je fuj. Všichni nesnáší kabel. Kdo nesnáší kabel, napíše do komentářů. Nesnáším kabel. Hej, tady jsou nějaký spawnovací vajíčka. Spawna, zombíka. Oj, železo. Kyblíčky. A kakao. Na chlebo. Jo, tak tohle bude stačit, když je nějaký jídlo. Těžíme. Hej, jste u toho našel... Bracho! Sakra, další brácha. Jsem můj brácha. Brácha, drž hlavou. Takže se tady sešla celá rodinka u jednoho videa. Takže rodinko, sešli jsme se to, aby jsme hezky podpořili tohleto video. Ne, rodinko, sešli jsme se zde, aby jsme oznámili tento sňatek. Mám se vy... Brácho Když se na to koukáte... Petře, bere ty si svého bráchu za svého... Tak asi tady už bychom to mohli dneska ukončit, ne?
Počkej, já jdu dolů. Já si jenom enchantuju krumpáč. Počkej, jo vlastně. Enchant krump. Enchant krump, 2, tady. Efficiency 1. Já mám na svůj, já mám jako první postýlku, budu mít. Já mám ale skoro všechny, já mám všechny u sebe. Vole. Aha, tam je ten barák. Hej, to je úplně za tím kopcem. Můžeme si dát švédskou 3. Tak jako určitě. Dám si švédskou 3, jdeme. Geoskou? Ne. Přiveme Adaxu třeba. Jo, berem. Pojď Jo, sem. Adax se bude uprostřed. Jasně, a my 2. Počkej, jenom, a já. To je moje. Mám diamantový klump, pojď. Aj, nech mě. Zakráda vůz. Mír. Počkej. Ne, Adaxa je moje. Ne, kecám. Na Sasonka přizvu Sáry LP. To je moje. Jo, tak ona to, já to. Hej, kdo má poslal jáblové? Daj zlu. Ty máš tady, vole, všichni máme tady. Adam musí. Já si udělám vlastní postel. Tak jo. Tak já jdu taky někam jinam. Mě nechcete mít rád, já budu mít hezkou manželskou postel. Manželská postel. Tak já taky. Dejte no, to si chceš někde vyspat. Já mám. Tak tady bychom to asi mohli ukončit, ne? Jo. Jak se bude jmenovat tady ten díl? O stěhování? Tak jo, takže Ne- my se s nový byt. váma loučíme a čus. Plus.